Vítám vás u dalšího videa na hru Dragon Age 2. Minule jsme dokončili jednu z hlavních příběhů, kapitol, kdy jsme vlastně unikli toho podzemí, pokud se tak nazvat, a odkoupili jsme, prodali jsme docela dost velkého zboží a nálezu, co jsme tam našli, a koupili jsme si dům. No a dnešní kapitole, by se dalo říci, se podíváme na rozmluvy s ostatníma členama, uvidíme, jak se jim dařilo za ty roky, plus se podíváme na to, jak s Warlockem budeme mít další plány. Nám tady přibylo pár nových ikonek, třeba tady, to je oltář, tak to nepřibyl, a Fenrisovo sídlo, okay. Tak je tady domov Meryl, to je ta elfka, Doky, přibyla nám Andresova klinika, ty se nepamatuju, a ponurý krám taky. My se ale půjdeme podívat k nám. Doufám, že tohle je fakt to naše sídlo, teda. To asi nebude naše sídlo. Kákas. Jo, to je toho elfíka. Já myslím, že to bude naše, jakože tam hnedka mrtvala u dveří. Nejsem si jistý. A jo, Fenris. Tak si pokecáme s naším prvním společníkem, z kterého bereme vždycky na výpravy. So the Seneschal's tax collector won't be coming around again like you asked. Funny story. I'll pass, but thank you for the help. Spoil sport. Why you want to squat up here in Hightown is beyond me. I like the view. So do I. Oni spolu pečou buchty. 3 years. There's still no sign of Daenerys. I'm beginning to wonder if he's finally given up. Zjistíme nějaký informace. This is his mansion, isn't it? He must know you're here. Would you be surprised to learn that it isn't in fact his mansion? It belongs to a Tevinter merchant, one who has evidently given up on the place. Perhaps he is dead. Perhaps Daenerys killed him. Either way, if Daenerys is aware of my presence, he has done nothing. Isn't this what you wanted? Yes, but tell me, what do you do when you stop running? You start over. Isn't that what you want? I don't know how. My first memory is receiving these markings, the lyrium being branded into my flesh. The agony wiped away everything. Whatever life I had before I became a slave, it's lost. I shouldn't trouble you with this. My problems are not yours. You don't know who you were? Fenris was the name Daenerys bestowed upon me, his little wolf. If I once had another name or a family, then they were taken from me. But again, this is not your concern. We can talk about this, Fenris. I doubt it. But enough. You have much to keep you busy, I'm certain. Oh. Okay. Není splněno. On se uchlastává. Last bottle of the Egregio. I've been saving it for a special occasion. And what's that? The anniversary of my escape. Astia Vala Femundis. Care to hear the story? No jasně, že ne. Go ahead. Get it out of your system. Let's see. You've heard of Saharan? The Imperium and the Qunari have fought over the island for centuries now. I was there with Daenerys during a Qunari attack. I managed to get him to a ship, but there was no room for a slave. I was left behind. I barely got out of the city alive. I thought Daenerys considered you valuable. He wasn't given a choice. The look on his face as the ship pulled out was priceless.
There are rebels in the Saharan jungles called Fog Warriors. They found me and took me in, nursed me back to health. I stayed with them for a time, until Daenerys finally came for me. Were you with these Fog Warriors willingly? I'd grown fond of the rebels. They bowed to no master and fought for their freedom. It was beyond my experience. When Daenerys came, they refused to let him take me. He ordered me to kill them, so I did. I killed them all. Why would you do such a thing? It felt inevitable. My master had returned and this fantasy life was over. But once it was done, I looked down at their bodies. I felt I couldn't. I ran and never looked back. This can't be easy to talk about. I've never spoken about what happened to anyone. I've never wanted to. You and I don't always agree, but... You don't need to say it. I understand. Let's just say you've earned my respect. A last toast then. To the fallen. No, tak to je hustý. No dobrý, tak toho máme a doufám, že nám zůstane v té partě, protože zatím to vypadá, že se s nima budu muset promluvit a rozhodnout o osudu, jestli půjdou se mnou nebo ne. Tak já teda doufám, že všichni se mnou půjdou, no. Uvidíme. Já se nechci ještě podívat, když půjdu sem, tak tady ani prd. Nevadí. Teďka půjdeme do kliniky. A zkusíme si z dalšího mága jít k sobě. Dobrý, ten. Tak co, kámo? Don't come running to me next time you pick up one of these diseases. Isn't that the point of magic? On je všude. Je divný, proč je všude. Proč je všude? Things just keep getting worse. I had Templars practically on my doorstep the other night. The Templars are hunting you? Not me specifically. They were just checking the refugee camps. But it's not like this place is a secret. It's only a matter of time. We haven't talked much recently. How have you been? Good. I just love what Knight Commander Meredith's done with the place. The curfews, the midnight raids on mages' families. Everyone I know forced into hiding so they won't be made tranquil. Is that making it harder for you, with justice? In the Fade, there is no time. Emotion rules everything. Justice doesn't know how to sit idle until the right moment to strike. And I can't say I have any greater patience. I fear what my anger has made of my friend. You chose to merge with him. Only you can make it work. I am trying. I have not attacked the Templars openly. I've helped the mages here as best I can, but this impasse cannot last. One day, everyone in Kirk will have to choose a side. Oj. Úplně zní teďka, kdyby tady fakt se schylovalo k nějaký tady rebelii. Ale máme všechny, počkej. Já nechci já chci prostě cestovat, můžu. Ale kytiška, tu chci. Kořen smrti, super, no tak to jsem vždycky chtěl. Jako bez toho ani ránu, že? Jako je docela hezký, že sice se objevím před jeho dveřma, ale blbý, že z jeho dveří se zase nemůžu zmizet. To vždycky musím takhle úplně obejít někam dopryč. Tak, to máme jeho. Ponurý krám. To je co? To je, tady jsem v životě nebyl, ne?
Thaddeus, stand straight. Golem, nějaký kluk. Welcome to the Black Emporium. To vypadá jak toho trpajzlíka. I am the great and magnificent Xenon. Tady se můžu opravovat, to potřebuju. Tak se porozlídneme, co tady je ten výrobní materiál, hele. Ale já mu prodat? Ne. Prodat všechnu vetež? Ano, no tohle prodám taky. Tu hrozný kraviny. No. Tohle si nechá, alebo já získám pak lepší, než dojdu na tu úroveň, tak dostanu lepší. Tohle nechci, taky ne. To nechci. Zbroj, ne, počkej, ty boty možná jo, ale. Ne, ty boty ne. A taky ne. Tak ukáž, co máme tady, nope, no tak to vlastně už taky ne, to je jasné. Lektvary si asi nechám. No dobře, nechám, tady ne, vetešnic, to. Tak jo. O, mám 120 zlaťáků, dobrý. Hele, já si to všechno můžu vzít, tak to je dobrý. Otázka je, jestli to mě to vůbec něčemu bude. Tohle je úplně zbytečné. No, to je taky úplně zbytečné a tohle taky. Hele, já ti to možná rovnou prodám, protože jako takovýhle bordel tady. Počkej, ty vole. Teď se normálně docela úplně neschýzu, ale jsem se lekl, že jsem to celou dobu kupoval, ty věci. Mi nedávalo logiku a tak. Chápete? Tak dobrý, teďka půjdeme do domov Meryl, to by mělo být ty elfky. Jasně, čau Meryl. Have you heard from your brother? Is he happy? With the Templars, I mean. Our mother visits him constantly. She says he's doing well. I'm glad. Maybe it's not what you would have wanted, but it's good he's found his path. I know he was angry when he left, but this wasn't your fault. One day he'll understand you were trying to protect him. Maybe with time he'll forgive me. He loves you. He just doesn't show it very well. Things will be all right. Somehow. To je všecko. Já bych si úplně nejradši vzal fakt jako do týmu, ona je skvělá. A u Whistles. Jo, tam možná bude ten trpajzlík. No jasné. Ale nejdřív tady zajdu za Isabela, protože ty se objevovala nějak moc u těch známých. Isabella, you look well. Are you talking about the flash on my cheeks? It must be the whiskey. Do you remember the relic I told you about? The one I need to find? I've been following a lead. I'm so close I can taste it. Isn't that what you said last time? Oh, you mean when I went digging for that stash? Yes, that turned out to contain several badly written poems and an old boot. It could have contained the relic. I just thought I'd let you know that I may soon be taking you up on that offer of help. Že bychom byli... Hele, že bychom byli takhle jako to, jo. Chlípníci. You can count on me. Já se... Thanks. Jak byla u toho I doktora, tak appreciate it. se bojím. If I learn anything new, you'll be the first to hear about it. Jak tam něco zmínila o té nemoci, tak už necítím tak safe.
Takže já možná vynechám tentokrát. Názdar, starý blachu. Hele, já nevím, jestli nemáme. Ještě tady je nějaký pokání. Sebastian by s váma v kapli něco rád probral a apel na kapitán pronese si kasárna. Hele, ještě zajdeme za nima, protože mně přijde, že tady s tímhletím je to takový... Jak to říci? Ne, nechci říct důležitější, ale vážnější je to, mi to přijde. Já ještě teda budu muset jít do... Hradiště? Jo, do Hradiště možná ne, já nevím. Já teďka úplně moc nevím. Já zkusím jít tudy, ten jeden by měl být v oltáři, že jo? Hele, tady je úkol navíc. Jo, vezmu. Ty jsi kto? Kto ty jsi? You! This is your fault! Cože? You and that blighter, Varric Tethras. To? You'll be the end of my boys. Kdo seš? I don't even know who you are. Yevon, member in good standing of the Dwarven Merchants Guild. Not that it really matters to people like you. Whatever you think I did, I can fix it. My sons are lost in the deep roads because of stories about you. Aha. Your sodding glory and treasure. Don't you dare blame him. We both know this was Iwan's doing. If you want to keep your job, shut your mouth, woman. Your boys are grown men. It was their own decision. What exactly were they trying to do? It may be my fault, Monsieur. I've told them all the stories about you. You're the only one who knows where they went. They were following the path of your expedition. Please help me find them. Don't let my boys die down there. I'll do everything in my power to bring your sons home. Thank you, Messer. Though they entered the deep roads using the same passage you did. Please. Ale to je docela fajn, protože... Či můžu jít tudy? Protože vlastně třeba odemknu ty dveře, které mě tak úplně nejvíc zklamaly minule, že vlastně mě to nepustili znova, takže Tady je někde ten oltář. Hele! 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 Já mám tady sídlo! Jdeme tam! Já se nemůžu dočkat normálně, jdeme tam. Nazdar, Máti. Hele, na tom obraze nejsem já, kdo to je na tom obraze? To má být můj obraz. Je, pes. A mrtvá kytka v květináči. To jsou naše erby, ten symbol, nebo co to je? Jsem to trošku smatený. Nazdar. Kde máš sandál? Já vím, byl tam, kde jsem vstupoval. Ojojoj, dramatický záběr na dveře, bacha na to. Ta bude moje ložnice. Wow, OK. Ve svým erbu, A ne, jo. Co to je? Nazdar! You've settled in nicely. Díky. It's been hard work to get here. Indeed. Still, more coin never hurts, right? Say, if someone wanted to pass some work your way... I'm listening, Aveline. What's the trouble? A thorn in my side inventing trouble and scaring people. Remember Emmerich, the Templar? He wants your help and some sort of official sanction. Official sanction? For his investigation. He's convinced that every random murder in the past few years is connected, and he won't be quiet. To mě zajímá. You don't think it's worth investigating? I have. He even convinced one of my lieutenants to raid the Dupuis mansion. Nothing there. You wouldn't believe how much ass I had to kiss after that. Bloody hobbyist. Why can't he spend his declining years building a boat or something? I seem to recall he had some good leads. Then you won't mind chasing his threads. If it leads somewhere, I'll pick it. He's in the gallows. Thanks, Hawk. I'll try not... Já si ti pomůžu, ale
Proč mě převlíkli? Oh. Tady můžu přijímat zakázky. Všechno, já přijmu všechno. Ježišmá. Já si to ani nebudu číst, já chci všechno, všechno. Ne, dobře, já nějaký noční můry, doufám, že tento dopis zaslal v dobré zdraví, času se na tebe v posledních 3 letech myslela. Ulala, nějaká ctitelka, bez tvého milosrdenství by můj někdo byl nedávno prodán otroku, místo toho se schopil a začal ovládat svou magii, ale teď jeho noční můry dosti, prosím. Ale, holka, to víš, že pomůžu. Tady jsou, tady jsou ty, yes. Připomínka odkazu. Ty kokos, ale hezký sídlo mám, co? No jo. Škoda, že to nemůžu rozšiřovat, třeba jako v Zaklínači o víně krvi a podobně, nebo v takových hrách, no tak to nebudeme rušit, jasný. Jo, to já úplně zbožňuju, když si můžete rozšiřovat své panství a tak. Ale můžu prozkoumat svůj postel. Počkej, tady nějaká truhla. Zubený oděv. No to mám teďka na sobě, tyhle, jako. Okay. Dobrý, řekni mi jednu věc. Proč vypadám tak, jak vypadám? Jakože já prostě v domácím prostředí budu vždycky vypadat takhle, jestli to chápu správně, ano? Možná jo, možná. Nazdar kluku. Kouzlovací to, no. Jasně, doufám, že se máte dobře, kluci. Takže vezmu si trpajzíka, vezmu si toho, vezmu si kapitánku, protože prostě beru. Hele, anebo místo kapitánky já se vezmu toho mága, já to zkusím. Já to s ní zkusím prostě, jo. Tak, a my si chceme ještě s někým promluvit, že jo. Tím, kým jsme si chtěli promluvit, byl v oltáři. Tam ještě vlítneme, já jenom kouknu rychle. Jasně, mají levele, musíme zvýšit levele, lotr, váleční, mák a ty seš, no to zjistíme teďka, jaký seš má. Kouzla 24, síla, vůle, kondice, hele, ty to máš ale bodu. Tohle. Tak. A hele, my ti můžeme dávat na co chcem. Ty máš tady nějakou duchovní. A tak jo, tak tě povedeme v tomhle směru. No, nazdar kamaráde. Akt. A tobě dáme tady na kuši. A tobě, jasně, síla, kondice a obratnost. A půjdeš. Jo. Myslím, že je dobrý, a pak půjdu na to heal, nebo půjde ona na ten healing potom. Tak. Já se rychle podívám, jak to mám já s těma schopnostma. Já mám totiž tady tohle takhle. A ona to nemá. Aha. OK, tak já s ní pojedu tohle a u sebe pojedu pak léčení. Jestli, možná s ní ani nepojedu. I thought it would end here. Young Master Hawk destroyed Flint Company, none remain. Yet, now that I know who sent them, it's harder to see their deaths as justice. Death is never justice. Hawk? We were just talking about you. Saying good things, I hope. Hawk asked diplomatically. You know I hate it when you do that. Hawk muttered in an angry aside to the dwarf.
If you two have a moment, I've learned who hired Flint Company. The Harrimans, a noble family of Kirkwall. They were my parents' allies. It's hard to believe they betrayed us like this. Aha. Is there any peaceful way to resolve this? If you treat the Harrimans like those mercenaries, you could start a war. Go carefully, Sebastian. I must speak with Lady Harriman and find out what drove her to this madness. But I am the last of my line. I should not go alone and make myself a target. If I'm standing beside you, that should make her think twice. Again, your interest in my plight humbles me. If you like, I can travel with you until you confront Lady Harriman. Otherwise, you can always find me here in the Chantry. Wow. Tak Lotr taky. Ale mi se líbí ten trpajzlík, ale on má luk a tak, to je hustý. To je hodně hustý, to se mi líbí. Jako nejradši bych je měl úplně všechny, ale... Nevím, jestli úplně je dobrý stahovat si ten mod. Ještě než odejdeme. Kdeže byl ten... doprovod Sebastiana do... Ne. Vikontově hradě? Kde? Tady je něco. Ne, to je ten vedlejší. Já jsem se nepodíval na název. Apel na kapitánku. Bude asi tady, ne? Pokání. Hele. Noční můry. Kde je ten apel na kapitánku? Aha, už se tam možná pomalu dostávám. To je to takový velký tady. Sídla na hradišti a tady to možná bude, ne? I tady nahoře něco? Jo, tady je to sídlo. Dobrý. O ne, tak to bylo přece k ní vedený. Zkusíme to. Já nevím, jestli ona je dost silná. Já jej zkusím. That's strange. The door's wide open. And not a single guard posted. This is not the Lady Harriman I remember. No to ne, no, je to divný, viď? Co to tady pro boha stalo? More, you lazy son of a bitch! What's taking so long? What? Flora? Why does no one in this house care what I want? More wine, or I swear I will drown you in the dregs. She doesn't even see us. This is no normal wine. Můžu si s ní promluvit? Ne. Proč je tady můj symbol? Ne, to asi není můj symbol, co? A my jsme přišli odkaď? My jsme najednou tady. More logs. It must be molten. You, more coins. I want every scrap of gold in this house. Please, Monsieur! There's nothing to fear. You'll be beautiful. Pour it over her. Don't! You'll kill her! He can't hear me. Lol. Perhaps I should be the one. We must end this madness. To bychom ukončit měli, ale jak? Já tady vezmu teda pár věcí, ale... Nějaký dveře. I've visited this house often as a child. They could not have concealed such goings on. No, je to šílenství, no, tady. Pardon, se mi chtělo brutálně kliknout. Co to je za... Turn back. There is nothing here for you. We just want to know what's happening.
You shall not enter. Uh-oh. Jo, on tu byl démon. Tak co, jaká ona je, teďka přemýšlím nad tím zrovna, jestli jsem fakt nejel toho válečníka, ale vypadá docela slibně, tak já. Obnova many, co dělá tohle, duševníčko, jasně. Není poškození, když nemá jako duševní poškození, hele. Máš novou schopnostku? No. Už jsem tě musel vzít sebou. Ale co se ti ještě nezdá? Chceš ještě vylepšit vlastnosti? Schopnost. To ještě, tak tady. Tak. A to ti stačí, viď? Mistr zbraně, no tak vidíš to. Mě nazývají i mistrem. No, tak tady jako na to, že měli démonku, tak tady muselo být jako hodně zla. Tady museli mít. A ukrývají tady. Oni našli. Aha. Tak to hrabství teda. Možná to vybudovali teďka nově, nebo to našli nově a je to prostě ovládlo. A už jde na akci, ale... Je omráčenej. Tam zajel. Tady. Hele, docela to začíná být problém. Ty potřebuješ senka do základu si dát nějaký životky. Ty si vem jeden život. Ty si vem jeden život. Já si vezmu taky život. Já vím, že je imunní, ale... Aha. Tak zemřel dřív, než jsem to kouzlo dal. Dobrý. Ne, nechci brát. Já chci útočit. No tak zaútoč na toho. Ta holčina není moc dobrá, no. Já si příště vezmu válečníka. Tak máme prvního mrtvýho, ale... Já místo ní si vezmu to... tu válečnici. Je to lepší mít dva válečníky, nebo aspoň za té chvíli mi to přijde. Už jen kvůli tomu, kolik mají životů ty lidi. To samý ten lukostřelec, nelíbí se mi tolik jako můj trpajzlík. A to nejenom kvůli tomu, že mám kuši radši teda. Ale tak všeobecně mi přijde a má možná i víc životů, no pak kouknu, ale je to si větší sranda. Padlý přízrak. Ale jestli seš padlej, tak to úplně není dobrý. Ale dobrý. Padlý přízrak se snaží něco dělat, ale... Byl jsem tak rychlej oproti němu, že nemá šanci. Další jo.
Kde je vás nejvíc tady? A zkusíme vysupportit tady. Podpory. Teďka tady. Ona útočí na tamto, tak já ještě zasupportím tady. A teď už můžu rovnou zasupportit tady. A tím to je vyřešeno. No, krása. Ale, kam útočíš? On se další objevil, jo. Těch elfové? Aha. Tak zasupportím si tady pejska. Budu se víc. A je to. No jako chci to říct, že vy jste je všichni zabili dřív, než já zepsem tady toho jednoho, jo. Pokusu. Nemám radost. Tady to vypadá, že je uzavřená jeskyně. Takže to já se podívám. Ty, a to jsou ruiny. A ty... Wow. Vypadá hodně dobře. Pěkný. To se mi fakt líbí tohle. To tady sejdeme. Celkově je to hrozně hezky nadizajnovaný. Mi to líbí, jak to udělali. Taková pěkná pochvalka za tuhletu místnost. Tak a my se vrháváme. Loupějí. To máme tady. To já nevím, co to tak asi nebyly úplně jen tak, to byly asi mučírnej, nebo že by takhle jako mrtvoli, by ty sarkofágy takhle jako by dávali to, jo. Kam odletěl? A je tady, hele. A budu říkat... Ty kráso! To ona mu jak našlehala, nebo on? Ale tomu jde našlehej, kámo. Tak. To posral. Životama jsme na tom bídně, no. Jeden mrtvej. Okej, ty jsi se jako vyléčil, ne? Ty jsi ani tady ještě nebyl, totiž. Já to zkusím. Já vím, že by to na ty ohnivý démony nemělo platit. Ale evidentně... Ne, neplatí to. Já nevím, no. Jo, aspoň ten můj spojenec mi pomůže. Dobrý. No, ty jo. Jsme toho tady moc nedokázali. Škoda. Tady nic není, jo. Tamhle do kopky by taky šlo, ale ještě to můžu prohledat tady. Taky nic. Jo, má ten lukostřelec má ještě poloviční počet životů, než co měl, tak to je taky super. Bordel. Jdeme dál, se podívat. A lotr. Hele, mám tady nějakýho lotra. Ty bys mohl být lotr, ne? No, ale ne dost silnej. Jako na tebe a na tu elfku nechci plejtvat ty moje drahocenný hojící se lektvary, protože vás pozornost nějak neměním. Ale nevím, jak moc vás budu potřebovat. Ale ne. Toho jsem si nevšiml.
Zase ten lukostřelec je mrtvej. A ne takový slaboučkej, no. That was exciting. Tak. Já jsem totiž... Jo, hele, tady... Ježišmarja. No tak to už je moc. Ještě mága. Dobrý. Jako s mágem není sranda, no. To je docela nebezpečná potvůrka. Jo, má furt poloviční život, tak pohodě. Tady něco jsem viděl, jo. Démonův dvar. Před první nákazou byl jeden stařec a žena. Jednoho dne k ním do domu zavítala krásná cizinka hledající přístřešek. Stařec a žena jí dali něco k jídlu a péřovou matraci, na které mohla spát. Ona jim na oplátku nabídla zlaté zrcátko, které jim mohlo splnit 3 přání. Žena se podívala do zrcátka a zamračila se na své vrásky a šedé vlasy. Přála bych si být zase mladá, řekla, a náhle se ze zrcátka... A náhle na ní ze zrcátka hleděla tvář mladé dívky. Stařec jí zlostně zrcátko vytrhl a řekl: ty jsi tak sobecká, mohla si dát mládí nám obou. Přál bych si, abys nebyla tak hloupá. Najednou byla žena geniální, mimo lidská měřítka a pochopila, že jí manžel nikdy nemiloval. Že jí manžel toleroval jí jen proto, že vedle jejího věku a nevzdělanosti nevypadal sám tak zle. A co třetí přání? Tam se mi nedořekli celý příběh. Ulváti. Bože, ty jsi taky loutr k ničemu, ani to otevřít nedokážeš. Tak jdeme dál. A tam se blížíme k finále, k bossovi dnešní epizody. Okay. Tady je nahrávání s 3 tečkama, to je tak mega nahrávání, že tady, jak hejbu tu míší, tak tam ty kráso, tak to už musí být jako velký boss, když se to nahrává. A tak dlouho! To už není nahrávání, to už je lagnutí, ne? Ala. Teď si říkáš, že teďka to bude tak epický souboj, že i hra zamrzla. No tak počkáme. Je kráso, ale tak tohle už je fakt jako mega dlouhý. Starkhaven will not submit. I put that Až idiot escape, Goran tak se to Bale pustilo, into jo. the prince's seat, but the other families won't heed him. I must marry him to Flora and solidify our hold. But I need more power. I've given you much. Your desires run deep. You've already traded your husband and your children. What more can you offer? What bargain have you made? Who is this? Who are you?
How did you get here? Sebastian! You were my mother's friend. How could you murder her? Such an ugly word. I prefer remove the only obstacle between her and her dreams. This was your idea. I could create such desires if I wished, but it's far easier to nurture those that already exist. The desire for power is easy to find. You and your friend both possess it, do you not? You both wish to rise. Not if it meant selling out my family. How loyal were your friends to you? Everyone has a price. Everyone wants something. Do not listen to her. Oh, such a pious soul, masking so much ambition. Are you so different? I am the rightful heir. She is a usurper and murderer. You swore to put aside worldly goods and ambitions, but they couldn't stop you from wanting them. You'll be a good ruler. It doesn't matter what you do to get there. I'm not acting from ambition. I only want what's best. For the people who'll adore you. All those smiles they used to say, all you have to do is kill. Chci říct, že zase nahrávání. To mi chceš říct, že teďka bude bojovat proti mě, každopádně dávám escape. To je to. Zajímavý, že teďka musím klikat na escape, aby to vůbec fungovalo, ale budíš. A tak si dej ten lektvar, taky když to můžem. Tak. Démon je mrtvej. Tak čarodějka si taky předpokládám, to je ženská. Tak to bylo rychlý. Let us return to the chantry. Rychlý, dobrý. Jo. Ano. Let us return to the chantry. Sebastian, I am so sorry is such an inadequate word. When I think what Mother made us do, what those creatures made us do. We were friends, Flora. It was like a cloud came down on me. All I could feel or think was what the demon allowed. Don't blame your mother. The desire demon made this happen. I doubt many people will be so forgiving. If it takes every last coin my family owns, I will... Starting with you, Sebastian. If you face more opposition... It will not make up for what happened. No. I'll tell you when I need you. OK. No tak jo. Jako neříkej mi hlavně teďka, že budu chodit po svým baráku a poslouchat všechny, který jsme potkali jakoby prvé, že zpátky narazím a oni řeknou kámo, hej, já jsem nechtěl, jako sorry a já ti udělám to a to, hej, jako ne, ty vole. A to je zabarikádovaný. Hej, počkej, tudy. No, aspoň jsme se zbavili jednoho démona, dalšího teda. Těch démonů v tom světě ale je, co? Démona touhy jsem snad zabil milionkrát v první díle. Tak. To je asi... Kec? To démon touhy, po který se jim odpustit dům a vrate se do kaple. Aha, ještě do té kaple se musím vrátit, tak jo. Tak to uděláme. A myslím si, že to bude dostačující pro tenhle díl. I když jsme nestihli si promluvit teda s pajzlíkem, ale to nevadí. My si promluvíme příště, až najdu
Jídlo kapitánky. We're here to serve the maker. Are you an Andras? A já si musím položit takhle. Tak jo. I had hoped prayer might cleanse me of the Desire Demon's touch, but I still hear her voice so clearly. I feel like I've bathed in filth that will never come off. You acted honorably. Why are you ashamed? The demon didn't lie. I used to be bitterly jealous of my brother. I wanted to be prince. Now everything he had is mine. And he lies in ashes. I keep asking myself, do I want this because it's right? Or simply to have what I never thought I could? Do you have an answer? No. It cannot be right to lead any army to Starkhaven with such doubt. I owe you more than I can say, Hawk. I will offer my service to you here before I move on. If you want to help me, do it because we're friends. There's no debt. You have a good soul. It was truly the Maker. To si piš. Ale tady nějaký další úkol, jo. Many elves believe in the Maker. Oh. I ask only because Taky tady je něco s lukem. I wonder if you're Huh? I think this is yours. My grandfather's bow, but where did you get it? One of the Flint Company mercenaries had it. Thank you. It's hard to mourn the loss of a thing while my family lies dead. But I did think of it. I'm sorry I never got a chance to meet them. I know. You brought me this to remember and all. But if I could bring back our lowest servant by snapping it in half, I'd do it. OK. Super. Momento, jo. Každopádně, to je pro dnešek všechno. Já vám děkuji za sledování, pokud se vám video líbilo, dejte like. Uvidíme se u příštího videa. Mějte se krásně a čau čau.